Začíná magazín U nás v kraji. Pojďme se podívat, co nás čeká. Na Českobudějovickém výstavišti odstartoval 48. ročník živitelky. Zahájení se zúčastnil i prezident republiky. A Ivana Stráská předala na živitelce ceny hejtmanky Jihočeského kraje. Udílení cen bylo odložené kvůli pandemii. Ve čtvrtek 25. srpna odstartoval další ročník tradiční výstavy Země živitelka. Na zahájení přijeli zástupci vlády i prezident republiky. Návštěvníci si až do úterý mohou mimo jiné prohlédnout například rekordní počet hospodářských zvířat. Zemědělství, ceny potravin, energetická krize. Tato témata rezonovala v každé úvodní řeči během slavnostního zahájení živitelky. Prezident Miloš Zeman řekl, že je nebezpečné a škodlivé nedělat nic při současných rekordních cenách energií. Už dávno máme zákon o cenách, že součástí tohoto zákona je věcné usměrňování cen a také zastropování cen. A proto se přimlouvám o zastropování cen, ať už na celoevropské nebo na národní úrovni. Podporu zemědělství a potravinářství chce od vlády prezidentka potravinářské komory. Pod titulem této výstavy je budoucnost české krajiny. A taky prosím, abychom se tady všichni uvědomili, že krajina bez zemědělců, kteří pěstují obilí, ovoce, zeleninu, odchovávají zvířata v této krajině a bez potravinářů, kteří zpracovávají tyto suroviny, budoucnost nemá. Podobně jako nemá budoucnost žádný stát, který nemá silné zemědělství a potravinářství. Ten celkový vliv tady té krize na české zemědělství a potravinářství zatím můžeme jenom odhadovat. Na jedné straně zemědělcům stoupají náklady na hnojiva nebo pohonné hmoty, energie. Na druhou stranu stoupá v zahraničí poptávka, tedy i hodnota té zemědělské produkce. V této souvislosti se někdy objevují požadavky, aby vláda zajistila takzvanou potravinovou soběstačnost. Ale je potřeba si říct, že absolutní soběstačnost je v českých podmínkách nereálná. Jednak kvůli společnému evropskému trhu, ale také proto, že zákazník není připraven zaplatit ceny, které by přinesla. Návštěvníky i vystavovatele přivítal na živitelce i hejtman Jihočeského kraje. Já si velmi vážím práce všech, kteří tu dneska sedí, ať jsou to potravináři, zemědělci, výrobci, kteří se opravdu o tu Jihočeskou krajinu dokáží starat, a věřím, že tohle to bude dál pokračovat. Jsme rádi, že vám to můžeme ukázat, a chci všechny, kteří tady sedíme, požádat, aby jsme si uvědomili, že tahle ta doba nemusí být jenom o hádkách, nebo vlastně nemůže být jenom o dohádování mezi politiky, protože v téhle té chvíli nás možná čeká doba, kdy musíme dělat kompromisy, na které jsme dříve nebyli zvyklí. Na výstavě je věnovaná největší část plochy zemědělské technice. K vidění je rekordní počet hospodářských zvířat a bohatý doprovodný program. Každý si tu najde to své. Užívám si s dětma. Jo, dobrý, je to tady hezký. Výstaviště bude plné strojů, zvířat, dobrého jídla i pití až do úterý 30. srpna. Výrazně menší než v loňském roce budou v souvislosti s uzavírkou silnice mezi Včelnou a krajským městem také dopady na omezení a vedení linek městské veřejné i železniční dopravy. Řešení, se kterým kraj přišel, dopravu tentokrát velmi zjednoduší. Linka číslo 7 městské hromadné dopravy bude mezi zastávkou Včelná a Hrnčířská vedená po objízdné trase. Zastávka Včelná pod tratí bude zrušená a nahradí provizorní stanice v blízkosti restaurace U Kaštanu. Jízdní řád pro úsek Rožnov Včelná Boršov nad Vltavou bude upraven. Linková doprava číslo 330510 a 330530 bude na Včelné podle stejného jízdního řádu stavět U Kaštanu. Pro linku 320131 bude platit výlukový jízdní řád. Na železniční trati České Budějovice Horní Dvořiště bude provoz zachován bez omezení. Spoje GV Trans z Českých Budějovic do Boršova nad Vltavou budou podle výlukového jízdního řádu nahrazeny autobusovou dopravou. Ceny hejtmanky Jihočeského kraje si převzalo 10 významných osobností. Jsou mezi nimi umělci, odborníci i sportovci. Ivana Stráská předala zlaté šupiny zpětně kvůli pandemii. Robert Huneš, Pavel Žalman Lohonka, Jaroslava Valová, Jaromír Šel in memoriam, Marek Slabý, Jan Pokorný, Josef Pleskot, Gabriel Švejda, Václav Chmelík, Martin Kovář.
Tito Jihočiši si převzali z rukou bývalé hejtmanky Zlaté Šupiny. Když se podíváme na to spektrum, významný lékař, významný architekt, významný biolog, ředitel hospice, významný sportovec a paralympionik, ředitel zdravotnické záchranné služby a významná podnikatelka, významný kulturní pracovník, co bychom chtěli více, vždyť my bychom si vystačili. O svém ocenění věděli už v roce 2020, přesto si rádi převzali Zlatou Šupinu osobně až teď. Co vy říkáte na ocenění? Já si ho nesmírně vážím a jak jsem už řekl ve svém zmateném proslovu, tak skutečně ho beru jako ocenění všech záchranářů, kteří se pohybují ve všech místech Jihočeského kraje a jsem za to strašně rád. 54 roku už hraju a budu hrát pořád. Takže ještě jednou moc děkuji za takovýhle krásný ocenění. Já jsem za něj hrozně vděčný. Považuji to spíš za ocenění všech těch školních, vysokoškolských, ale i všech zařízení, které jako se zabývají výchovou a vzděláním v Jihočeském kraji. Ceny hejtmanů se udělují pravidelně každý rok. Tentokrát byla výjimka nutností. Ta doba byla nepříznivá pro společná shromáždění a pro takové chvíle, kdy se sejde hodně lidí a kdy si potřebují popovídat a podat si ruce, takže opravdu jsme čekali. Je to komornější, než to jindy bývalo, ale já jsem strašně ráda, že ty osobnosti, které Šupinu dostali, se konečně dočkali, protože jde o opravdu významné osobnosti tohoto kraje. Zlaté Šupiny předala Ivana Stráská v pavilonu Z na Českobudějovickém výstavišti v rámci konání Země živitelky. Krajský magazín je u konce. Za týden v pátek vám přineseme jeho další vydání. Do té doby na viděnou.